Vítám vás u další recenze. Dnes se podíváme na odlehčenou verzi nového nadupaného telefonu od Huawei. Huawei Mate 10 Lite. Po designové stránce je telefon poměrně dosti nápaditý. Celý přístroj je zakulacený a nemá žádné ostré hrany či přechody. Zadní strana plynule přechází v 6-palcový displej a naopak. Záda společně s boky jsou celokovová a jediné, co je narušuje, jsou tradiční plastové proužky, které skrývají antény. Avšak v případě Huawei jsou tyto proužky velice decentní a spíše umocňují celkový vzhled telefonu. Rozměry jsou poměrně standardní a telefon tak nabídne 15,5 cm na výšku, 7,5 cm na šířku a 7,5 mm tloušky. Což je celkem překvapivé, protože na dotek se telefon zdá tenčí. Váha poté činí přibližně 165 gramů. Celkově se telefon jako takový dobře drží, neklouže a problém nebyl ani s jednoručním ovládáním. Z hlediska vzhledu jsme se tedy s kolegy shodli, že telefon vypadá v skutku skvěle, za což převážně může displej, který telefonu dodává netradiční vzhled. Nalezneme zde totiž 5,9 palce velký 2K IPS displej s rozlišením 2160x1080 pixelů a hustotou 409 obrazových bodů na palec. Poměr stran je poté 18:9, což ve střední třídě není až tak běžný jev. Huawei se pokusilo o jakýsi hybrid klasického a bezrámečkového designu, který je překvapivě osvěžující a osobně se mi velice zalíbil. Pokud jde o displej samotný, tak si opravdu nemohu na nic stěžovat. Barvy jsou skvělé, obraz jasný a raster zde opravdu nenajdeme. Spokojencem byl také s celkovým jasem, to zejména za slunečného dne, a pozorovacími úhly. Jediné, co bych vytknul, je, že v nastavení nalezneme pouze možnost jinak rozložit domovskou obrazovku a změnit teplotu barev. Žádné další úpravy zde nenalezneme, což je dle mého názoru trochu škoda. Rozložení po stranách je obvyklé a tak na pravé straně nalezneme power button spolu s ovládáním hlasitosti a na straně levé hybridní slot na dvě SIM karty či jednu SIMku a jedno SDčko. Vrchní strana je prázdná, za to na straně spodní nalezneme poměrně kvalitní a hlasitý reproduktor, 3,5 mm jack pro sluchátka a překvapivě starší micro USB pro dobíjení baterie. Což mě lehce zaráží, jelikož spousta levnějších a méně populárních telefonů této kategorie obsahuje novější USB-C. Na přední straně krom displeje nalezneme řadu senzorů a duální selfie kamerku. Nalezneme zde hlavní 13-megapixelovou kamerku se světelností f/2.0, které asistuje 2 megapixel, jenž je zodpovědný za rozmazané pozadí u portrét módu. U selfieček nalezneme možnost režimu krásy a dále možnost živé fotografie. Samotné fotografie jsou, řekl bych, nadstandardní. Jsou velice ostré, mají pěkné barvy a efekt rozmazání pozadí je také vydařený. Tlačítka jsou zde čistě digitální a v nastavení lze upravit jejich rozložení. Zadní strana obsahuje velice rychlou a přesnou čtečku otisků prstů a dále fotoaparát s LED bleskem. Ještě než začneme s kvalitou fotek, neodpustím se rýpnutí do samotných čoček, jenž jsou vystouplé. Je zde tedy větší šance jejich poškrábání a celkový vzhled telefonu tím také lehce trpí. Sestava zadního fotoaparátu je dosti podobná té, která se nachází na přední straně. Tedy ve zkratce, nalezneme zde 16 megapixel, který je podpořen 2 megapixelovou sekundární kamerkou. Tato druhá kamerka s nízkým rozlišením je zodpovědná za krásné snímky pořízené v režimu minimální clony či v portrét módu. Samotné fotografie jsou dosti nadprůměrné, tedy alespoň na kategorii, ve které se telefon nachází. Jsou ostré, plné detailů a pěkných věrných barev. Pokud posléze přepnete na režim s minimální clonou či portrét, dokážete vykouzlit v skutku krásné a detailní fotky se skvěle rozmazaným pozadím. Neříkám, že kamerka vždy dokáže přesně zachytit focený objekt, ale ve valné většině případů dopadne focení dobře. Videa lze bohužel natáčet pouze ve Full HD formátu, což je trochu škoda. Přesto jsou poměrně pěkná, ostrá a ostudu s nimi rozhodně neuděláte. Samotná aplikace fotoaparátu je poté docela přehledná a jednoduchá na ovládání. Jediné, co mi vadí, je příliš velký počet různých fotomódů, jenž většina z nich je zbytečná až nepoužitelná. Vpravo se nachází nastavení právě používaného módu a vlevo přehled jednotlivých módů. Na horní liště poté nalezneme minimální clonu, portrét či režim živé fotografie. Co do systému, Huawei zde dosadilo Android 7.0 Nougat plus přidalo vlastní velice známou nadstavbu MIUI 5.1. Což je oproti svým bratříčkům znatelný rozdíl, ti totiž obsahují poslední Android Oreo a MIUI 8. Avšak, co uživatel jistě potěší, je fakt, že Huawei v příštích měsících chystá upgrade na zmíněný Android 8 Oreo. Systém jako takový je přehledný a příjemně se používá, což je pro jednou osvěžující. Optimalizace se Huawei vydařila a vše funguje jak má, bez nějakých záseků či pádů aplikací.
Jediné, do čeho si musím rýpnout, je poměrně velké množství předinstalovaných aplikací. Nalezneme zde sadu od Google, dva balíčky nástrojů a pár předinstalovaných her. Z valné většiny se jedná o zbytečné aplikace, k nímž existuje na Google Play lepší alternativa. Pokud jde o nějaké speciální funkce, za zmínku stojí jedině položka chytrá asistence. Zde nalezneme funkce jako plovoucí tlačítko, rozhraní pro ovládání jednou rukou či možnost zapnutí ovládání pohybem, kde nalezneme možnost nastavení různých gest. Poslední věcí, která stojí za zmínku, je skutečnost, že zde bohužel chybí funkce NFC. Pokud jde o hardwareovou výbavu, zde již Huawei lehce pokulhává. Uvnitř telefonu nalezneme 8-jádrový procesor High Silicon Kirin 659, taktovaný na 2,36 a 1,7 GHz, grafický čip Mali T830MP2 a 4 GB operační paměti. Vnitřní uložiště má kapacitu krásných 64 GB a lze jej rozšířit až na kapacitu 256 GB. Výkon to není špatný, vlastně je docela průměrný. Jen jsem očekával, že bude o trochu lepší. Samozřejmě chápu, že se jedná o odlehčenou verzi svého nadupaného bratříčka. Jen jsem netušil, že až tak moc odlehčenou. Přestože bylo v AnTuTu benchmarku dosaženo pěkných 62 000 bodů, tak jsem osobně očekával výsledek spíše mezi 80 až 90 000 body. V 3D Marku bylo poté naměřeno pouhých 365 bodů. Neříkám, že telefon trpí na záseky, hlady či jiné neduhy. Právě naopak, vše běží plynule a jediné zpomalení, jen jsem zaznamenal, bylo v případě zhruba 15 aplikací běžících na pozadí. Hry si zde zahrajete, jen musíte počítat s tím, že to nebude na vysoké detaily a v některých případech ani na ty střední. O výdrž se poté stará baterie s kapacitou 3340 mAh, což je docela průměrná hodnota. A průměrná je také samotná výdrž, kdy telefon při větší zátěži vydržel okolo jednoho dne. Samozřejmě pokud je člověk, který má telefon k tomu, aby si zkontroloval sociální sítě či provedl pár telefonátů, tak je více než možné, že vám baterie vydrží i 1,5 dne. Avšak ve většině případů je třeba počítat s tím, že telefon večer strčíte do nabíječky. Doba nabíjení je přívětivá a pohybuje se okolo 2 hodin a 15 minut. V AnTuTu battery testu bylo poté dosaženo pouhých 6000 bodů. Závěrem si myslím, že Huawei Mate 10 Lite je velice dobrý telefon, který má mnohé k nabídnutí. Jediné, co mi zkazilo celkový dojem, byl zmíněný výkon. Jelikož, pokud by byl výkon o trochu lepší, nebál bych se říct, že zde máme jeden z nejlepších telefonů střední třídy za rok 2017.